Povstaňte. Vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Obvodní soud pro Prahu 2 rozhodl v hlavním líčení takto. Obžalovaní Josef Šurovský, Jan Suchánek, Milan Sýkora, Vlastimil Chlupáč, Petr Chalupa, Marie Šmídová, Jiří Stupka, Michal Stupka. A proto se odsuzují Josef Šurovský k trestu odnětí svobody v trvání 25 měsíců se zařazením do první nápravně výchovné skupiny. Milan Sýkora k trestu odnětí svobody v trvání 18 měsíců se zařazením do první nápravně výchovné skupiny. Vlastimil Chlupáč k trestu odnětí svobody v trvání 18 měsíců se zařazením do první nápravně výchovné skupiny. Petr Chalupa k trestu odnětí svobody v trvání 14 měsíců se zařazením do první nápravně výchovné skupiny. Jiří Stupka k trestu odnětí svobody v trvání 12 měsíců se zařazením do první nápravně výchovné skupiny. Mladistvá Marie Šmídová k trestu odnětí svobody v trvání 6 měsíců se zařazením do nápravně výchovného ústavu pro mladistvé. Mladistvý Michal Stupka k trestu odnětí svobody v trvání 6 měsíců, jehož výkon se podmíněně odkládá na zkušební dobu 2 let. Prdele. Dobře jim tak, je ono, blbcům pitomé. Jsi to viděl, vole. To máš za to. Ti dá větší drsy. Takový pálky jim napařili. Ece, počkej na mě. A co ty mý 2 kluci? Jeden dostane 1,5 roku za to, že celou dobu ve vlaku jenom spal, a druhý podmínku za to, že se opil. Co pak to je nějaká spravedlnost? To není. Prosím tě. Mami, já jdu za klukama. Nesmysl, tady budeš. Jirko! Ale my se odvoláme. Všichni se musíme odvolat, protože tohle si nenecháme líbit. Ale mami. Já ti dám takovou facku tady především, že jsi to neviděl. Kam jdeš? Kam jdeš? Michale! Michale, stůj! Víte o tom, že